Krásné odpoledne vám všem, milí studenti, hosté, kteří přišli na blok expertů. Vítám vás na dalším bloku a co dnes říct na úvod, tak máme už nějakou dobu od začátku semestru, už jsme tady probírali data, probírali jsme technologie, probírali jsme vzdělávání v nějakém kontextu, ale dneska bychom se měli trošku víc dostat k jádru jedné části názvu oboru informační studia a knihovnictví. To znamená trošku víc nasměrovat pozornost právě ke knihovnám, k jejich roli, k jejich místu v určitém kontextu. A právě kvůli tomuto tématu jsem oslovila vzácného hosta, který přišel dnes mezi nás. A tím hostem je pan Petr Čáp, kterého tady velmi srdečně vítám. Když bych ho měla chvíli krátce představit, tak pracuje na úřadu vlády v Agentuře pro sociální začleňování a vlastně koordinuje činnost místních akčních skupin, to znamená činnost související s regionálním životem, s regionálními aktéry, kteří vstupují do veřejného prostoru, do veřejného života. A protože těmi aktéry jsou také knihovny, tak si myslím, že je tím povolaným člověkem, který by nám tady dnes o těch kontextech práce, činnosti, života, lidí na regionální úrovni, třeba i v sociálně neúplně saturovaných místech, mohl říci. Takže tímto zahajuji dnešní blok expertů. Doufám, že bude zase bohatá diskuze, to téma je opravdu velmi aktuální. Myslím si, že i vás jako knihovníky nebo lidi, kteří se pohybují v oblasti služeb, knihovnictví, sociálních různých otázek, by vás tohleto téma mohlo zajímat, mělo zajímat a doufám, že si z něho odnesete i pro sebe třeba nějaké otázky k přemýšlení. Takže ještě jednou vítám pana Petra Čápa a předám vám mu slovo. Tak já moc krát děkuji. Děkuji paní doktorce za pozvání na blok expertů. Je mi ctí být tady v této krásné nové aule. A doufám, že vás dneska provedu takovým myšlenkovým světem, jak v Agentuře pro sociální začleňování přemýšlíme o rolích, které můžou mít veřejné knihovny, zvláště v periferních oblastech České republiky, to znamená v těch menších obcích, na hranicích s Polskem, s Německem, s Rakouskem, všude tam, kde jsou to strukturálně postižené regiony dlouhodobou nezaměstnaností, chudobou, sociálním vyloučením. Tak jakou roli v politikách sociálního začleňování můžou hrát veřejné knihovny? Jak bylo řečeno, já pracuji tedy v agentuře, což je odbor na úřadu vlády, který se zabývá touhletou tematikou a mám na starosti spolupráci s místními akčními skupinami. Nevím, jestli znáte místní akční skupiny, někdo? Tak jsou to vlastně takové malé grantové agentury, které se dávají se dohromady v takové tripartitě místní, jsou to vždycky neziskovky, místní samospráva a místní podnikatelé. A tyhle ty lidi, kteří jsou akční a kterým jde nějak o rozvoj toho regionu, tak si ustanoví svoji vlastní místní akční skupinu a vlastně se zabývají, píšou si nějaký projekt, program rozvoje toho svého území. Fór je v tom, že vlastně v tomhle nemůžou být, v těch místních akčních skupinách nemůžou být členy obce nad 25 tisíc obyvatel, tudíž je to bráno jako nějaký nástroj rozvoje venkova. A tyto místní akční skupiny v minulých letech začaly psát tedy ty svoje rozvojové plány a my jsme zjistili, že hodně často zapomínají na knihovny, že vlastně vůbec nenapadlo, že knihovny také hrají důležitou roli jako důležitý aktér regionálního rozvoje, zvlášť v oblasti sociální. A tak jsme se dívali na další, jak to má ministerstvo kultury, jak to má ministerstvo školství, jak to má ministerstvo práce a sociálních věcí. A vlastně ty knihovny dost často vypadávaly, jo? Jakože se na ně vlastně zapomínalo. A přitom tady máme tu nejhustší síť těch knihoven a v každé malé dědině, kde nemáte pomalu ani školu, ani hospodu, tak tam máte knihovnu. Tudíž nám přišlo důležité se podívat na to, co tyto knihovny dělají. Jakým způsobem pracují. A haló, slyšíte mě? Haló. Asi vyšly baterky. Aha.
Raz, dva, tři. Jo, dobrý, díky. Tak o tomhle bych se asi s váma chtěl podělit. Ten svoji prezentaci mám rozdělenou na takové jako tři části. Ta první část by byla, že bych vám ukázal trochu, jak je vnímáno sociální vyloučení a co jsou to ty politiky sociálního začleňování. To znamená pak jako hned přemostění na to, co to znamená v kontextu veřejných služeb, co poskytují knihovny. Pak bych vás seznámil s výsledky výzkumu, který jsme na toto téma dělali, což jak teda ty knihovny v České republice, v těch malých obcích, se podílejí na politikách sociálního začleňování, jestli jo, jestli ne, a když ne, tak proč ne. A na závěr jsou tam taková jakoby data z mezinárodních výzkumů, tak abyste viděli, aby jsme si mohli porovnat ty výsledky z toho našeho výzkumu vlastně s těmi sondami a výzkumy, které se dějí na podobné téma nebo na úplně identické téma v zahraničí. Úplně na začátek tady mám pár takových inspiračních jako míst, kam rád jezdím, co jsou knihovny, které mám rád, protože prostě něco dělají. A dělat by to nemuseli. Toto je knihovna v Trmicích, jestli znáte Trmice, to je u Ústí nad Labem. Taková malá obec, 3000 obyvatel, sociálně vyloučená lokalita, vysoké procento uživatelů návykových látek, velké procento opravdu velmi chudých dětí. A dokonce tam mají, jestli znáte trochu sociální služby, tak pokud máte chudé děti, které mají trávit svůj volný čas, nefunguje to. Já budu pokračovat, nebo jo, zajistíte mikrofon. Tak prostě tam mají takzvané nízkoprahové kluby pro děti a mládež. Nízkoprahové kluby pro děti a mládež, tam tato mládež odpoledne po škole může chodit, může si tam hrát, může tam něco dělat. Jenomže samozřejmě v rámci romské komunity máme tam nějakou stratifikaci, takže i do tohohle nízkoprahového centra můžou chodit jenom určité děti. Ty děti, které patří rodičům takzvaných degeš, to znamená prostě ty špinaví, ty nedotknutelní, ty, na které se nesmí ani šáhnout, tak ty děti nesmí chodit ani do toho nízkoprahového centra. A jediné místo, kam oni mohou chodit, a jenom díky proaktivitě paní ředitelky, je místní knihovna, která s nimi dělá neuvěřitelné věci, protože ty děti často jim chybí úplně základní návyky, zdravotní, hygienické, čtenářské, a ona s nimi v podstatě vytváří pro ně aktivní program. Toto je místní knihovna v Litvínově, jestli znáte Litvínov, sídliště Janov, velké interetnické napětí, opět v podstatě velké napětí mezi majoritou a romskou minoritou. Místní knihovna tam zařídila takový klub a v tom klubu nabízí zde pro děti spoustu aktivit, spoustu programů. Tohleto je trochu jiná cílová skupina, trochu jiná aktivita. Jestli znáte knihovnu v Poličce Honzu Jukla, to je taková postava českého knihovnického světa, velmi aktivní, velmi známá a nebojí se dělat věci velmi rychlo, moc o tom nepřemýšlet. A tak prostě máme veřejně prospěšné práce, které se to můžete znát, to na obcích, obce si tím saturují levnou pracovní sílu. V podstatě máte někoho, kdo je dlouhodobě nezaměstnaný, co s ním, tak šup, dát mu oranžovou vestu a jít zametat. Tohle to ty obce většinou dělají, protože jakoby je nenapadá, co dál s těmi lidmi dělat. A ukázalo se, že nemusí pouze ty lidé zametat, protože ne každého baví zametat. Někdo může dělat jiné věci. A tak on zajímal, protože knihovny jsou veřejná služba, domluvil se s ředitelem práce místního ve Svitavách, pod kterého Polička spadá, a provázali místní dlouhodobě nezaměstnané lidi s funkcí knihovna. Takže v současnému dní zaměstnává knihovna na veřejně prospěšné práce 11 lidí, kteří nedělají pouze manuální práci, ale dělají tisknou malé placky, provádí, vedou informační centrum, píší dokonce jedna paní, která je dlouhodobě nezaměstnaná, protože je v invalidním důchodu a je to PhD, prostě paní, která bohužel není možné, aby pokračovala dál své práci, ale teďka v knihovně píše knížku o historii Poličky. Už teda má napsáno
další přídělek vlastně pro tu knihovnu, a i mu se velmi daří díky tomu, že tyto lidé žili právě mimo ty zraky té majority, a teď díky tomu, že je potkávají tady v Poličce, tak zase se mnohem lépe cítí potřební, cítí se zapojení do té komunity. Toto je přednáška tady ve Vyškově, jak se propojování vlastně přednášky záchranného systému pro děti. A tohle je poslední opět. Už by to mělo fungovat, díky. A tohle to je z Vyškova, ukázka toho, jak se dá knihovna roztančit, a zase je to jiná cílová skupina, je to cílová skupina mentálně handicapovaných spoluobčanů. Tak toto všechno byly takové příběhy knihoven, které jsem navštívil, se kterými rádi spolupracujeme, protože jsou to prostě knihovny, které dělají něco navíc a dělat by to vůbec nemuseli. A důležité je, že dost často to dělají, aniž by je někdo pochválil, aniž by jim někdo dal nějakou odměnu, aniž by je někdo ocenil nějakou stuhou o nejlepší knihovnu nebo něco takového. Ale přesto to dělají, protože si uvědomují, jakou roli má ta knihovna v té jejich komunitě. A že to je veřejná služba. Tak dobrá, tak podívejme se trochu, když teda se máme bavit o sociálním vyloučení a politikách sociálního začleňování, co to vůbec je, to sociální vyloučení, jak se na něho můžeme nahlížet. Je to nějaký takový bludný kruh, do kterého můžete spadnout nějakou sociální událostí. Já se omlouvám, že to není moc dobře vidět, ale pokud pak dostanete tu prezentaci k dispozici, tak to uvidíte lépe. Je to v podstatě, ta červená šipka je nějaká sociální událost ve vašem životě. Může to být rozvod, může to být nemoc, může to být nějaká vyhoření, že opravdu nějaká fyzická, že vyhoříte vám barák, přijdete o práci a podobně, úmrtí v rodině. A nemáte nějaký dostatek naspořených financí, nemáte takovou sociální oporu, že byste měli takovou síť, a v podstatě se dostáváte do takového bludného kruhu, začínáte mít dluhy, prohlubuje se nějaká sociopatologický návyky, například znáte, že když zaměstnaný člověk přijde o práci, tak během v podstatě 8 měsíců ztrácí pracovní návyky. Tudíž i když mluvíme o tom zaměstnávat ty nezaměstnatelné nebo nezaměstnané lidi, tak ono musíte úplně uvažovat o tom, jestli vytváříte programy pro člověka, který je na úřadu práce půl roku, rok, 2 roky. Jo. Po 2 letech už člověk v podstatě ztratil pracovní návyky. Vy musíte pomalinku pomáhat těm lidem nějakým způsobem zpátky se dostávat do toho tempa, které máme my, nebo vy jako studenti určitě také. Sociální vyloučení je v podstatě multifaktorový jev. Nikdy to není tak, že by se vás týkala jenom jeden aspekt. Jo. Vidíte, že to je takový jako velký paprsek, ať už je to otázka dluhů, závislosti na lichvářích, jo. V podstatě, že se dostáváte neschopnost hospodařit s penězi, to jsou všechny ty programy na finanční gramotnost, výdajové priority jinak nastavené. Žijete v nějakém krimogenním prostředí, ve kterém máte mnohem větší šanci, že se stanete obětí či pachatelem nějaké trestné činnosti. Většinou je to spojené se špatným vzděláním a s malou možností se dále vzdělávat. Malý přístup k informacím. Velké propojení teďka možná, jestli sledujete, je strategie digitálního rozvoje Česka. Knihovny se do toho mají zapojit. Ano, protože prostě se hovoří o digitálním vyloučení. To, co pro vás je běžné, zkusit si nový tablet, nový telefon, nějaké nové technologie na počítačích, Windows 10, nebo co já vím, jaký jsou, tak lidi, kteří nemají tenhle přístup, nemají zaplacený internet, nemají vůbec takovéhle vymoženosti, tak už ujíždí vlak a hovoří se v podstatě o digitálním vyloučení. Může to vést k špatný zdravotní stav. Je velká korelace mezi sociálním vyloučením a špatným životním stylem nebo špatným obecně zdravotním stavem a možností získat kvalitní zdravotní péči. Proto zase různé možné zdravotní, komunitní zdravotní programy využívají knihovny k tomu, aby šířili nějakou zdravotní osvětu. Jo? To všechno pak může vést špatné právní povědomí, samozřejmě neschopnost hájit svoje vlastní práva a dlouhodobá nezaměstnanost. No a tohle všechno vede k nějakému vyloučení, k takové apatii, v podstatě
k něčemu, co už ztrácíte nějakou svoji vlastní víru sám v sebe, že se dokážete do té společnosti zapojit. Jo? Je to ten nízké povědomí o vaší vlastní vlastně občanské, politické schopnosti se participovat na společnosti. V americkém prostředí se hovoří o kultuře chudoby v podstatě. A ta kultura chudoby ještě dává takové výzkumy ze 70. let, kde se sledovaly vyloučené lokality ve Spojených státech a vlastně se ukázalo, že ta kultura chudoby vede ještě k dalším jakoby projevům. A jedním z těch projevů je absolutní nedůvěra vůči všem institucím veřejným. Institucím, které vy vnímáte, že patří jim, těm bohatým, těm úspěšným, těm jiným. Může to být převážně policie, může to být lékař, ale může to být i jakákoliv veřejná služba. Může to být škola a může to být i knihovna. A vlastně v České republice u těch dlouhodobě nezaměstnaných, u těch skupin, které jsou dlouhodobě vyloučené z toho mainstreamu, tak se ukazuje, že se naplňují vlastně tyto znaky kultury chudoby. Jo? Tak toto je nějaké sociální vyloučení v celé své komplexnosti. Jo, teď jsem to asi vypl, co? Pardon, už tam jsme. A když teda hovoříme o sociálním vyloučení, tak máme na mysli většinou takové tři jeho aspekty. Ekonomické, prostě to je ta chudoba. Společenské, to jsou různé společenské sítě. A třetí je politické. Politické je vaše občanské, to znamená, v jaké míry jste politicky aktivní, jak chodíte k volbám, jak umíte hájit svoje vlastní práva ve společnosti a před společností. A tady jsou nějaké tři aspekty, které teda v České republice se ještě projevují tímto, jako tím stíženým přístupem k institucím a službám, prostě k ním nemáte takový přístup, majoritní společnost. Vyloučení ze společenských sítí, to je ta nízká sociální opora, nízké kontakty. Nedostatek kontaktů mimo vyloučenou lokalitu. Vy můžete mít docela hodně kontaktů v rámci toho svého prostředí, kde žijete, ale už vně, už to je horší. No a samozřejmě prostorová segregace. Jistě znáte příběh nového pana hejtmana Zlínského kraje, který před 10 lety vyřešil situaci bydlení ve Vsetíně tak, že v Poschle, takhle za městem, vytvořil z Unimobuněk takovou pěkný městečko a tam vystěhoval 30 rodin. Tak to je nějaký přístup, který je znakem vlastně toho sociálního vyloučení. Všechno to spojuje a s tím budeme pracovat a to je prostě nízký sociální kapitál těch lidí, kteří spadají tady do toho sociální vyloučení. Je to nízký sociální kapitál na území té obce a to odpovídá tomu sociálnímu vyloučení v té společenské rovině. A teda teďka já nevím, jestli do jaké míry jste seznámeni s konceptem sociálního kapitálu a jeho rozvojem, tak jenom si to připomeneme, že sociální kapitál sleduje dlouhodobě nějaké vztahy a kontakty mezi aktéry sociálních skupin a sítí na území té obce a právě, že pracuje s důvěrou ostatním členům skupiny či sítě k celé skupině nebo společnosti a jejím institucím. Jsou to tedy vztahy a důvěra. Pokud nemáte vztahy a nemáte důvěru v ty vztahy a v ty lidi, tak v podstatě jste sám, jste nějakým způsobem sociálně vyloučený. Jakým způsobem se buduje sociální kapitál, tak to jsou takové tři úrovně. Jo? A to už jsou takové tři úrovně, kam už, když si dosadíte nějaké aktivity a design služeb, co může knihovna dělat, tak už to tam asi začnete nacházet. Jo? Tak jedna rovina je, že vy podporujete vztahy a důvěru v rámci té skupiny jedné, takzvaný bonding. Vnitroskupinový. Jo? Jsou jakékoliv aktivity, kdy lidé z té jedné skupiny se potkávají, setkávají, vyměňují si názory, něco si dělají. Jo? Typické seniori v knihovně budou teďka na Vánoce plíst vánoční věnce.
maminky, samoživitelky tady v knihovně ve Vsetíně se setkávají, aby si dělali job klub, analýzu toho, jaké jsou možnosti návratu na trh práce potom, až jim skončí mateřská. Jo? Tak to je jakoby klasický bonding. Druhá ta možnost, to jsou meziskupinové vazby a důvěra. Jo? To je tak, že na té vesnici máte ty hasiče a pak tam máte třeba ten nízkoprahový klub pro děti a mládež. A teďka to jsou dvě skupiny, které spolu v životě prostě nemají nic společného. Hasiči si dělají svoje akce, svoje plesy, svoje letní hry a kempy a tábory a soutěže. A na druhou stranu tam máte nízkoprahový klub pro děti a mládež, kde pracují tady sociální pedagogové, tady z katedry sociální pedagogiky a dělají pro ně různé akce jako fotbálek a jdou někam s nima na výlet a povídají si o drogách a povídají si o vztazích, jo? Ale tyhle skupiny spolu vůbec nespolupracujou. A tady ten bridging, tady to meziskupinový, to by byla taková aktivita, kde vlastně tyhle ty dvě skupiny by spolu spolupracovaly a něco by vymysleli. Prostě by a museli by se setkat. Knihovna roku, myslím, před 2 lety, knihovna v Milíně, taková malá vesnice, právě pracuje tady s tím termínem. Oni postavili úplně novou budovu a řekli všem neziskovkám, že tam musí mít svoje sídlo v té nové budově té knihovny. A účelem je to, že oni, jak se tam sedí, potkávají, jak tam mají to sídlo, tak najednou začínají automaticky, aniž by je ta knihovnice k tomu nějak je k tomu poštuchovala, ale vlastně vytvořila prostor, ve kterém tyhle ty zástupci těchto těch úplně různorodých skupin se potkávají a automaticky přicházejí s projekty, společnými projekty. A tak zase vlastně ty lidi, kteří byli nějakým způsobem jenom v nějaké homogenní skupině, tak se začínají potkávat na společných projektech a společných aktivitách. No a tím budují důvěru a vztahy. No a poslední, to je hierarchický a to je to pojetí, kdy vlastně vy máte nějakou skupinu, která je na nižší úrovni sociální stratifikace a vy jí dáváte možnost se setkat, spolupracovat s nějakou skupinou, která je výš, která je prostě v určitých územích, kam se tito lidé běžně vůbec nedostanou. Typické je, že třeba máte skupinu lidí bez domova, kteří opravdu patří k té skupině, která je velmi sociálně vyloučená a pro spoustu lidí, kteří jsou bezdomova, tak jako možnost, že se potkají s místním politikem, je opravdu minimální. Jo. Tak ale vy pokud s nimi dlouhodobě pracujete, klidně formou bondingu, že pro ně děláte nějaké aktivity v knihovně, tak jako to třeba dělá knihovna v Ostravě nebo knihovna v Hodoníně, tak si s nimi vymyslíte, že příští týden nebo příští měsíc si pozvete pana starostu a budete spolu hovořit o možnostech sociálního bydlení a zlepšení sociálních služeb pro lidi bezdomova a pro lidi ohrožených bezdomovectvím. To jsou věci, které ty lidi by sami nikdy nedokázali, protože na to myslí si, že na to nemají, neví, nemají ty znalosti, dovednosti, ani si nevěří, ale přitom by vlastně jednoduše je propojíte. A tak jako pan starosta by normálně mohl přijít na setkání s běžnými občany, tak tentokrát jenom přijde na setkání s občany, kteří k těm běžným, kteří nepatří mezi ty běžné občany, kteří chodí na ty aktivity. Tak toto jsou nějaké jakoby nástiny takových 3 úrovní, jak jakoby uvažovat o tom, jak ta knihovna může plnit tady roli při zvyšování sociálního kapitálu. Dobrý je na tom, že není to něco, co by bylo úplně jako mimo mísu, že by to bylo něco, o čem se vůbec nehovoří, tak tady jsem pro vás jenom vykopíroval, jestli znáte tu koncepci rozvoje knihoven České republiky s výhledem na rok 2020, kde už se právě explicitně píše o tom, že knihovny už nemají být jen tím místem, kde se půjčují knížky, ale mají to být i samozřejmě, že mají potenciál pro rozvoj aktivit orientovaných právě na menšiny a lidi ohrožených sociálním vyloučením. Nicméně v tom textu se také udává, že tento trend je velmi pomalý a naráží na celou řadu limitů.
To nás právě zaujalo. A když asi člověk navštěvuje různé knihovny po republice, zvlášť v těch menších obcích, tak vlastně si ty limity uvědomuje. Proč to někde jde? Proč to v Trmicích jde? A proč to jde ve Vsetíně a v dalších knihovnách? A proč v některých knihovnách to vůbec nejde? Co jsou ty limity? Co jsou ty bariéry? Když jsme začali v agentuře přemýšlet o tom, jak začít mapovat tyhle ty bariéry a limity a co s nimi tedy můžeme dělat, jakým způsobem rozvíjet knihovny, jak jim pomáhat, aby se mohly stávat těmi místy komunitními, těmi sociálními, tak jsme trochu sledovali a hledali, jak se na to tváří v jiných městech a vlastně jsme se nechali inspirovat takovými třemi městy, které vlastně během posledních 10 let uvedly v život výzkumy a projekty, které přesně měly toto za cíl. Udělat z knihoven místa pro sociální inkluzi. Jsou to tedy, nevím, jestli budete mít pak tu prezentaci k dispozici, každopádně ty názvy si můžete jednoduše vygooglovat, je to všechno v PDF-ku, jsou to celý metodiky, jsou to celý velmi zajímavý výzkumy, tak je to každopádně Univerzita v Líci, teda knihovna v Líci, kde vlastně ten dokument Open to All, the Public Library and the Social Exclusion je spíš jenom výzkum. Výzkum, který ukazuje, že opravdu nejsou otevření všem. Byť by chtěli a byť to deklarují. A proč? Nicméně na to pak už nenasedá žádná další metodika, co s tím. Ucelená, asi nejucelenější metodika je, jak to uchopila knihovna ve Vancouveru, která vlastně vytvořila Community-led Libraries Toolkit, kde můžete, je opravdu krásný dokument, má to asi 100 stran, a je to opravdu pomůcka pro knihovníky, jak se otevírat, jakým způsobem v podstatě vytvářet design těch služeb tak, aby byl pro ty všechny možné dané cílové skupiny, které jsou ohrožené sociálním vyloučením. A opírá se to o výzkum. A třetí taková inspirace by byla veřejná knihovna v Chicagu, která vlastně se vydala takovým směrem jako Engaged Library. A je to mnohem víc myšleno jako v rovině komunitní knihovny. To pak uvidíte dál na jednom slajdu. Nicméně ta komunitní knihovna je tady právě brána zase v tom kontextu jako komunitní ve smyslu ne lokalitou, ale jakoby místní příslušenstvím těch lidí k té komunitě. To znamená opravdu, jak pracovat se všemi. Nejenom těmi obvyklými podezřelými, ti, kteří vždycky přijdou, maminky s dětmi a seniori, ale i ty, co nepřijdou. Jak je oslovovat, jak s nimi spolupracovat, jak se jim otevírat. Tak to je pro vás taková jako inspirace a byla to i nějaká inspirace návrhu toho výzkumu. Tady jsou takový dva slajdy, jenom co ten výzkum. Mně vtipné, že to máte tři státy v podstatě, Kanadu, Spojené státy a Velkou Británii, ale výsledky těch výzkumů jsou všude stejné. Prostě knihovny říkají, my jsme tady přece pro každého, každý může přijít, jako jo, každý se zde cítí dobře, naše služby jsou prostě pro místní a jako profesionálové máme potřebu, známe potřeby našich čtenářů a každý si může něco pro sebe najít. Když se ptáte dost často v českých knihovnách, tak je to přesně tohle. Ale my nikoho nediskriminujeme. My tu přece jsme otevřený prostě od 9 do 6, každý může přijít, když bude dodržovat naše pravidla a bude se tu chovat slušně, tak může přijít, my nikoho nediskriminujeme. No a oni se pak teda ptali se pak těch lidí, proč tam nechodějí, jo, šli do těch komunit, těch migrantů, těch minorit, no a vlastně zjistili, že oni tam opravdu nechodějí, že ta knihovna je právě pro ně ta instituce, ta vysokobariérová instituce, která představuje tu instituci s tím majority toho mainstreamu. Jo. Takže zjistili, že to vlastně moc nevyužívají, že ty knihovníci nemají vlastně znalost o konkrétních a velmi detailních, co jsou potřeby a hodnoty té skupiny, pro kterou bychom měli designovat ty naše služby. Jaké jsou vůbec vlastně si neuvědomili, že ta knihovna může mít nějaké organizační a kulturní bariéry v té knihovně. Že to prostě může hrát roli, jak se kdo smí chovat, jestli se teď smí šeptat, nebo teď se smí mluvit nahlas, jakým způsobem se kam já mám zapisovat, jestli mám mít legitku, nebo nemám mít legitku. Jo?
ty služby, že jsou dost často navržené pro mainstream, to uvidíte pak, až uvidíme ty výzkumy z té České republiky, že to je to rozdělení na my a oni. Ten standardní čtenář, no a pak ten nestandardní čtenář. Ten, se kterým to umíme, no a ten, se kterým si vlastně nevím moc rady. Jo, moc je tu jakoby nechceme a poraďte nám, co s nima, aby sem vlastně moc nechodili. Jo? A takové to ber nebo nech být. Ve smyslu, jo, ta knihovna tu je otevřená pro všechny, když se ti to nelíbí, tak sem chodit nemusíš. Tak tady ten přístup. No a pojďme se dát, tohle to jsou výsledky z toho výzkumu, těch tří zahraničních výzkumů, a teď se můžeme podívat, jak to dopadlo v té České republice. Ještě to, co bylo asi důležité, je, že tady ten přístup prostě vyvolává konflikty. Já jsem byl pozván před 2 měsíci hovořit o tomto výzkumu, o tom českém výzkumu, do Olomouce, kde bylo setkání knihovníků a byl tam panel bezpečnost. A jde o to v podstatě, jak zajistit v knihovnách bezpečnost. Protože setkávání různých skupin minoritních s tou majoritou vyvolává třenice. Jsou to jiné potřeby, jiné hodnoty, jiná očekávání. A v podstatě to všechno může vyvolat celou řadu konfliktů. A v tom panelu nás vystupovalo asi 5. A já jsem byl trochu jediný, který se zabýval tou myšlenkou prevence. Co ta knihovna může dělat pro to, aby předcházela těm konfliktům. Po mně pak následoval nějaký trenér Krav Maga a pak tam byl ještě někdo s nějakýma kamerovýma systémama, jo, když to takhle trochu zkrátím. Takže to jsem byl trochu překvapený, že jestli chceme učit knihovníky teda Krav Maga, aby se ubránili. Já chápu, že když přijde vyšinutý jedinec, ale ten může přijít kamkoliv, nejenom do knihovny, ten může přijít. Známe to, může přijít do školy, může přijít do vlaku, do autobusu, může jít tady po ulici. Jo. Ale že bez zamýšlet se nad tím, jak těm konfliktům předcházet, je vlastně docela jednoduché. A bavil jsem se o tom právě s knihovnou v Ostravě, jestli znáte ostravskou pobočku ve Vítkovicích, která dlouhodobě pracuje se začleňováním vlastně romských dětí a romských rodin. A v podstatě neměli jediné za těch pár let, co to dělají, neměli jedinou konfliktní situaci. A když ji měli, tak to byla nějaká paní z vyšší střední třídy, normálně jako z majority. Jo. A proč? Protože spolupracují tady s Muzeem romské kultury, kde mají facilitátorku, která jim vzdělává ty knihovníky v tom, jak komunikovat, pokud přijdou třeba rodiče, kteří tam vykřikují, halekají na celou knihovnu, něco říkají, tak jak jednoduchýma technikama tuhle tu situaci zvládnout. Zase jsem to vypl. Tak, teďka k tomu výzkumu. Ten výzkum si můžete stáhnout, kdyby vás to zajímalo. Výzkum je tady na těch webovkách. Zkoumali jsme, rozdělili jsme to na 2 části. Jedna část byla kvantitativní a druhá byla kvalitativní. V té kvantitativní části jsme rozeslali vlastně dotazník na 400 knihoven, náhodně vybraných, ale jako rozvržených nějak jakoby podle krajů. A odpovědělo nám 372 knihoven, dělali jsme to ve spolupráci s Národní knihovnou. A chtěli jsme zmapovat právě tu dosavadní praxi vůči jednotlivým cílovým skupinám. A chtěli jsme pak taky představit příklady dobré praxe asi z 30 knihoven. Takže vlastně ten výzkum je rozdělen na takové 3 části. Ta zpráva závěrečná, jedna část je kvantitativa, pak je kvalitativa a pak je celá půlka tohohle dokumentu, jsou opravdu příklady dobré praxe. Jsou tam příklady asi z 30 knihoven. No, zajímalo nás právě, jak pracují knihovny s jednotlivými cílovými skupinami. A ty cílové skupiny jsme si vzali podle současné dohody o partnerství, což je takový základní dokument mezi Českou republikou a Evropskou komisí. Jestli víte, teďka máme nové programové období 2014 až 2020 a Česká republika získá v podstatě na rozvojové projekty 650 miliard korun. A ty projekty vlastně musí se zaměřit vždycky jakoby na 3 aspekty. Ekonomické,
environmentální a sociálně inkluzivní. Tudíž ta sociální inkluzivita je v tomhletom programovém období jako důležitá, podporuje se to v různých jako programech různých ministerstev. A když se hovoří o té sociální inkluzivitě, tak se hovoří o tady těchto asi deseti cílových skupinách. To jsou skupiny obyvatel, které mohou být ohroženi sociálním vyloučením, popřípadě jsou už sociálně vyloučení. Tak to jenom takhle pro vás. My s tím budeme pak dál pracovat, s těmi jednotlivými skupinami. A co se vlastně ukázalo? Pak my jsme, tohleto jsou výsledky vlastně z té kvalitativy. My jsme pozvali asi 20 ředitelů veřejných knihoven, kteří byli vybráni Národní knihovnou, byly to takové ty knihovny pověřené regionální funkcí, takže to byly jako lidé, Kutná Hora, Vsetín a podobně. Jo? Takové ty knihovny, které jsou metodiky, plní tu funkci těch metodiků v tom svém regionu. A ptali jsme se jich právě na tu otázku, jak mohou knihovny hrát roli v rámci sociálního začleňování. A oni se vlastně shodli, ty respondenti, že ta kultura té veřejné knihovny v pojetí České republiky prostě vytváří určité překážky pro začleňování. A že ta pravidla, která jakoby, jak je nastavená, a vychází z pojetí vlastně té majoritní společnosti, jaká pravidla máme rádi, takže vlastně dochází k té dichotomii normální a odlišní uživatelé knihovny. A že v podstatě, dokud se nepřekoná tato dichotomie, tady ta bariéra, tak vlastně nejste schopni něco pro sociální začleňování vytvářet. Když zůstáváte vlastně v tomhletom rozloženém světě normální a odlišní. Jo. A je to normální, ono vlastně vždycky si vytváříme to my a oni. Jo. To je takový jakoby běžný jev. Ale pokud chceme být proaktivní, pokud chceme něco dělat, tak tohle musíme si uvědomovat a musíme to aktivně jakoby překonávat. Co se ukázalo dál, je, že vlastně ty knihovny rozlišují dva způsoby designu těch služeb, které mají. Jo? A ten první způsob je založen vlastně na aktivní práci. A to je, že ta knihovna aktivně vstupuje do toho veřejného prostoru a aktivně se snaží něco jakoby dělat, vyhledávat lidi, aktivně je zapojuje. Jestli znáte knihovnu v Lounech, tak třeba paní ředitelka Lounské knihovny velice aktivně vyhledává všechny možné minority, skupiny, chodí za nima, ptá se jich, co pro vás může knihovna udělat, nechcete si udělat ples u nás, jo, pic. Vietnamská komunita si u nich udělá velký ples a pak už na to pak následuje celá řada dalších jako aktivit, které udělá knihovna ve spolupráci s vietnamskou minoritou. Následně pak pokračují gastronomické večery, kde vietnamská komunita vaří pro majoritu a všichni se setkávají. Jo? Ale začalo to tak, že ta paní ředitelka aktivně vyšla ven ze dveří a v podstatě oslovila, vytipovala si, koho vlastně máme v tom území a řekla, co pro vás knihovna může udělat tenhle moment. Jo? A druhý způsob lze právě charakterizovat jako pasivní. To je to ber nebo nech být. Jsme tu pro všechny, každý může přijít a my se prostě jenom divíme, proč ty lidi nechodí, když my tu máme takové pěkné knížky a děláme takové pěkné programy, proč nepřijdou. Jo, to se dost často setkáváte s tímhletím názorem. My tady děláme, my si tady můžeme strhat ruce, co všechno tady pro ně děláme, ale oni nemají zájem. Nevděčníci. Vyšlo z toho, že v podstatě tři skupiny jsou hrozně jednoduše postihnutelné a už na ně máme metodiky a knihovníci je znají, mají pro ně, je nějaké vzdělávání, mohou se dozvědět o jejich potřebách, jo? A tak se jich nebojí a dělají pro ně hodně aktivit. To pak uvidíte, až se budeme bavit o té kvantitativě. Jo? Jsou to ty seniori, handicapovaní a krátkodobě nezaměstnaní. Si znáte, tak vlastně jak pro handicapované, tak pro seniory už vznikla celá řada metodik. Takže a to ty knihovníci znají, mohou se v tom dál vzdělávat. Protože taky oni, když o nich tak hovoří, to vyšlo vlastně pak z těch fokusek, vlastně toto je pro běžného knihovníka, to jsou ti normální uživatelé, jo? Ty
ty spadají do téhleté cílové skupiny. A zatímco, když jsme se jich tak pak ptali na Romy, kteří nás samozřejmě zajímali hodně, protože tam, kde pracuje Agentura pro sociální vyloučení, tak v České republice, byť to sociální vyloučení už se netýká jenom Romů, máme rodiny, co jsou v exekuci, máme seniory, co jsou v exekuci, co žijou na těch ubytovnách a obchod s chudobou, ale pořád se hovoří o tom, že pokud máme tady nějakých, máme tady vlastně sociálně vyloučené lokality a máme tady sociálně vyloučené osoby, tak 70% z nich jsou Romové. Tam ta etnicita hraje roli. A ukázalo se, že v podstatě stále zůstávají těmi odlišnými a že v podstatě ten diskurs, který je v České republice postaven vůči Romům, protože když jsou takové ty výzkumy veřejného mínění, kdo by chtěl mít jako Roma za souseda, nebo aby jeho dítě chodilo s Romem a podobně, tak v podstatě 80% veřejnosti je proti Romům, je proti vlastně této skupině. Takže to je nějaký veřejný diskurs, který je obecně nastavený. Můžete mít celé analýzy zpráv, jak Romové se rovná nepřizpůsobiví a podobně. Jo? A že v podstatě ta knihovna, jak je to ta služba pro tu majoritu, pro tu hlavní skupinu, tak vlastně přejímá tady tenhle ten převažující diskurs. A buď je přejímá tak, že to říkají sami ti knihovníci, oni sami mají toto mínění, mají tento diskurs, anebo, což je mnohem častěji, že ta knihovna je pod vnějším tlakem tady toho diskurzu. Veřejného mínění. No a veřejné mínění na takové malé obci, no tak to je hlavně to zajímá pana starostu, no a pan starosta je váš zřizovatel. Takže vy si nemůžete moc dovolit dělat nějaký akce pro Romy, protože když si na to začnou ty slušný bílí lidi stěžovat, tak si pak na vás pan starosta došlápne a vaše aktivity skončí. Takový konkrétní příklad, asi nemusím být ani nějak zvlášť politicky korektní, byl v Kutné Hoře, kdy místní knihovna dělala nádherný takový ten autobus, co zajížděl do těch lokalit. Book bus, to jmenovalo, nebo jakkoliv to určitě znáte, že máte autobus, tam jsou dětské knížky a jednou týdně prostě zajíždí do těch lokalit. Ale protože v podstatě před volební kampaň na místní úrovni byla vedená tak, že jo, tato politická garnitura byla proinkluzivní, ale já prostě, pan starosta novej, naopak s tím zatočím, žádný peníze, politika škrtů a prostě utípnout těmhletěm parazitům štipec, tak samozřejmě jen co se stal s touhletou retorikou, se v České republice rychle získáte politické body. No, takže první, co udělal, je, že vlastně té knihovně tento projekt zatrhl. Jo, knihovna se může snažit, může být proinkluzivní, může to vnímat, tu svoji roli velmi široce, ale když nemá tu oporu zřizovatele, tak vlastně nic moc dělat nemůže. Tady jsou to jenom, to je z té fokusky přímá řeč v podstatě, která jenom podtrhuje to, co jsem teďka řekl, že jsou vystaveni před náročnou výzvu, jo, že chtějí-li být tím integračním komunitním centrem, musí ve své podstatě důrazně a otevřeně vystupovat proti zažitým stereotypům a předsudkům, které v té společnosti přetrvávají. A to prostě není jednoduché, zvlášť na malém městě. Na tomhle se shodli v podstatě zase všichni z těch 20 účastníků té focus group, že mají nulovou podporu od místní nebo národní politické reprezentace, pokud by toto chtěli dělat. Prostě nikdo nepřijde a nepoklepá jim po zádech. A že jsou v podstatě stále vystavení latentní xenofobii a šovinismu. Tohle přímo, jakoby, jak to oni definovali. Jo, tak jsem vám tady vykopíroval přímo jako jejich větu. A v podstatě bez té aktivní politické podpory se to jakoby dělat vlastně nedá. To se jakoby taky ukázalo, protože nemůžete hnát sám sebe a svoje zaměstnance do prostě situace, kdybyste byli nezaměstnaný, kdyby mohla být vaše práce v knihovně ukončena právě, protože neděláte to, co si zřizovatel přeje. Teďka trochu té kvantitativy, tohle je docela zajímavý, mám rád tenhle ten diagram. On vlastně ukazuje, vidíte, na levé straně máte ty jednotlivé cílové skupiny, tak jak jsou definovány, a my jsme se ptali v různých částech těch knihoven, jakým způsobem
mají stávající aktivity, jestli aktivně, jo, to je ten aktivní pasivní, my jsme se neptali na ten pasivní přístup, ptali jsme se na ten aktivní, to znamená, nás zajímalo, jak knihovny aktivně plánují a designují svoje služby pro tyhle ty cílové skupiny. Pak v jiné části toho dotazníku jsme se jich ptali, jaké mají budoucí plány, jestli mají plány na rok 2016 dělat nějaké aktivity přímo zaměřené na tyhle ty cílové skupiny. A v úplně jiné části toho dotazníku jsme se ptali, jak knihovníci vnímají ve své obci potřebu, obecně potřebu věnovat se těmto cílovým skupinám. To je ta modrá barva. A tady vlastně vidíte ten ohromný potenciál rozvoje těch knihovníků a těch knihoven. Jo? Že oni, dejme tomu lidé bez domova. Tady vidíte, že aktivně z těch 370 knihoven pro lidi bezdomová dělá něco jenom 2,4% knihoven. Budoucí plány jich má 7, no to není mnoho, že? Ale vnímá to jako potřebu něco pro ty lidi v té obci dělat 40% knihoven. A tady v podstatě k těm 40% to je ta absorpční kapacita. To je ta možnost, kam ty knihovny my můžeme začít posouvat. Je tady. Jo, vnímají to jako potřebu. Stejně tak jako rodiny dětí a mládež žijící v nepříznivé sociální situaci. Aktivně pro ně něco dělá jenom 21%, ale vnímá to jako potřebu s touhle skupinou něco dělat téměř 80%. Takže tady vlastně 60% knihoven. Je tady možnost to posunout dál. Tady bych se asi zastavil právě nad tím, když jsme se ptali knihovníků, jestli by rádi se vzdělávali v této oblasti, jestli by rádi se dozvídali něco o těch hodnotách, potřebách těch skupin, jestli by rádi chtěli designovat ty služby pro tyhle ty cílové skupiny a otevírali tu knihovnu tím, aby se rozvíjeli ten sociální kapitál v té obci a těch lidí. Tak vlastně dost často převažovala taková jako nechuť k tomuhle směru, dost často se s tím setkáváme ve smyslu, já jsem studovala knihovnictví. Kdybych chtěla být sociální pracovnice, tak budu studovat něco úplně jiného. Jo. Já mám ráda ticho, klid. Jsem ze své podstaty introvert. Jo. A já prostě tady nechci dělat nějaké aktivity pro nějaký ukřičený Romy, pro nějaký zapáchající jako lidi bez domova. Jo. Takhle otevřeně jsme si o tom jako takhle povídali. Jo. A to bylo vidět, ten směr toho, s čím se potýkají dost často vlastně i ty ředitelé těch knihoven, kteří říkají, my máme skvělé lidi, jsou to skvělí knihovníci, ale když s nima budeme hovořit tady o tom, tak nám to omlátí vo hlavu, protože oni to prostě dělat nechtějí. Že to není jejich volba. Jo. A že vlastně teď je tady to dilema, protože je to teda veřejná služba, je tady nějaký celosvětový a i český trend, jak tu knihovnu otevírat tady těm službám, ale na druhou stranu ti lidé, kteří tam pracují, tak mají úplně jinou motivaci k tomu, aby tam třeba pracovali v těch knihovnách. S tím je spojen i ten zájem o profesní rozvoj. Ptali jsme se knihovníků, jestli mají zájem se vlastně dál vzdělávat o potřebách, hodnotách, vůbec oblastech tady těchto jednotlivých cílových skupin. Tak vidíte, že zase to kopíruje, že největší zájem mají knihovníci se věnovat, rozvíjet se v oblasti seniorů a osob lidí se zdravotním postižením. A to jakoby vede. A pak ty rodiny a mládež v nepříznivé sociální situaci, tak to nám trochu koresponduje s tím, jakou vnímají potřebu vlastně v té své obci. A pak to jde níž a nejníž jsou osoby opouštící ústavní zřízení nebo zřízení výkonu trestu, podobně jako vlastně osoby ohrožené závislostí nebo závislé na návykových látkách. A stejně tak poměrně málo mají opět ti lidé bez domova, kteří jsou docela často zmiňováni jako zátěž, jako takový nechtění návštěvníci, kteří se právě přijdou jenom ohřát, přijdou si vypít svoje víno a dost často obtěžují jakoby ty ostatní návštěvníky tím zápachem. Jo? To se docela často řeší. A teďka co s tím? A teď hodně často řeší, no musíme mít přece nějakou spolupráci jako s městskou policií. Jo? To je nejdůležitější. Přichází člověk s igelitkou, my mu řekneme, jestli může odejít, protože zapáchá.
on neodchází, ještě něco huhle, tak rychle zavoláme městskou policii a ta ho jakoby vykáže prostě z těch těch. A tohle je ten represivní přístup, jo. Zatímco jiný přístup je ten, že vy jako knihovna víte, kde v nejbližším vašem okolí je nějaký azylový dům, kde je nějaký poskytovatel sociální služby, který má terénní práci. A s tímhletím terénákem, s tímhletím domem na půl cesty nebo tady s tím azylovým domem, vy máte dlouhodobou smlouvu, že pokud vlastně přijde nějaký člověk, který vykazuje tyhle ty známky, tak vy nevoláte automaticky tu městskou policii, která, jak víme z té teorie kultury chudoby, bude vždycky vnímána jako maximálně represivní nástroj. A vy jako knihovna tím pádem na toho člověka posíláte někoho, kdo v jeho očích je prostě je to represe, a tudíž jste na jedné lodi s tou represivní silou, ale vy tam posíláte vlastně sociálního terénního pracovníka, který ví, co je to krizová komunikace, který ví, jak s těmi lidmi komunikovat, který jim dokáže pomoci, který je dokáže doprovodit vlastně do těch služeb, které jsou pro něho v ten moment patřičné. Ať už je to teplá polívka, osprchování, jo? To jsou ta denní centra, dejme tomu. A to je ten malý rozdíl mezi tím, jestli my budeme uvažovat o tom represivně, anebo proaktivně vlastně jít s těmi lidmi. Dále jsme se ptali, pokud se knihovny teda mají stávat těmi centry komunitními, těmihle místy, kde se odehrávají tato setkávání, tento sociální rozvoj, sociální začleňování, tak co je potřeba zlepšit v knihovnách? Tady to seřazené od toho, co nejvíc. Ten první bod, my jsme tam původně vůbec dávat nechtěli, protože to je automatický. Samozřejmě, že se musí zlepšit ochota těch cílových skupin se účastnit akcí, ale to dost často není otázka těch cílových skupin. To je dost často otázka toho, jak se nadizajnují ty služby. Jo? Ale Národní knihovna nám to tam nechala, taky vidíte, že to drtivě vyhrálo. Nicméně, zajímavější jsou pak ty body pod tím. Jo? Takže pokud se chceme jako knihovna stávat tímto centrem, tak my nejsme odborníky na lidi bez domova, nejsme odborníky na komunikaci s Romy, nejsme odborníky na komunikaci s duševně nemocnými, ale máme spolupráci s těmihle odborníky. Víme, která organizace se v tom našem městě těmhletěm, kterým daným cílovým skupinám věnuje, a pokud ty cílové skupiny tu máme, tak my s tou organizací jsme zasíťovaní, spolupracujeme s nimi, vzděláváme se, zveme je. A oni nám pomáhají s těmito lidmi pracovat. Ono je to tam zakuklené, ono je to spolupráce s odborníky na danou skupinu. Pak je podpora ze strany zřizovatele, tak o tom jsme hovořili, bez toho to opravdu nejde, protože pak ten tlak té veřejnosti je velmi silný. A v podstatě, když jsem teď byl v Ostravě, v té knihovně, a musela si to ta knihovna ustát. Jo, začali tam chodit ty paní a říkali, no co to tady je, už tam pobíhají romské děti, oni si půjčují knížky, mají tam různé aktivity na rozvoj čtenářství, a lidi si začínali trochu jako stěžovat, co to tady je, tady má být klid a ticho a tady pobíhají nějací ty romčata pořád, a to byla vždycky taková slušná knihovna, teď se z ní stává toto. A oni si to ustáli, oni to dokázali těm paním vysvětlit, řekli, takhle to tu je prostě, ty děti nikomu nevadí, vy si půjčte knížku a pojďte tady s náma jako být, jestli tak můžete se zapojit a podobně. Ale je to v tom, že mohli takhle být pevný v tom svém postavení, protože mají oporu ve zřizovateli. Spolupráce s dalšími knihovnami, tak to je, myslím, naprosto důležité. Nakonec zjišťujete, že není ani tak důležité, aby k vám přijel někdo vyprávět nějakou přednášku o tom, co máte jako v knihovně dělat a jak byste to mohli dělat, a jak se to dělá třeba v zahraničí a má nějaké jako chytré rozumy, a že vlastně to, co nejvíc funguje, je to peer education, že vlastně vy využíváte toho, že knihovník navštíví knihovníka, knihovna navštíví knihovnu, když maximálně investovat do vzájemných návštěv knihoven, vzájemné podpory, předávání si zkušeností, informací, vytváření sítí podpory. Metodická podpora, jak pracovat s těmito jednotlivými skupinami, navýšit personální kapacitu v knihovně.
to je úplná další alfa omega, ono samozřejmě, že s tím jsou spojené finance, že vy vlastně na takovouhle činnost pak potřebujete mít v podstatě jednoho člověka, který se tomu aktivně věnuje. Jo? Vy nemůžete jako zaměstnanec běžné knihovny, který má spoustu úkolů, ještě se stávat odborníkem na toto téma. V zahraničí, když teda bychom šli do toho zahraničí, je běžné, že tady na tohle téma má knihovna na poloviční úvazek, nebo pokud je větší i na celý odborníka. Jo, může to být vy, pokud máte vzdělání, máte ho ještě rozšířené o nějakou tu sociální oblast, tak můžete být takzvaní sociální pedagogové, nebo prostě lidi, kteří rozumí sociálním službám, rozumí komunikaci s různými lidmi v různých sociálních situacích. Ale je důležité posílit ten aparát, protože opravdu v knihovně jsou lidé, kteří tam chtějí být a chtějí prostě se věnovat katalogizaci a chtějí prostě půjčovat knížky, chtějí dělat jiné věci, ale ta knihovna musí reagovat na to, jaké jsou teď potřeby, a tudíž je potřeba tam dostat i nové jakoby kapacity, nové lidi. Nebo jako minimálně jednu novou pozici. Zlepšit vybavení, no pak nějaký nákup licencí programů, rozšíření prostor. A to, co ty dva poslední body, které nám v kvantitativě vyšly jako na posledním místě, tak zajímavé bylo, že v rámci kvalitativy nám vyšly jako čtyři nejhlavnější výstupy. Že v podstatě pokud chcete rozšířit ten prostor pro to vzájemné setkávání a pro to, aby si ty lidi jako nevadili, aby se cítili příjemně a bezpečně, tak musíte udělat různé úpravy stavební, rozšířit ten prostor, aby se lidi prostě cítili příjemně. Jak to řešili v knihovně ve Zlíně, právě Zlínská knihovna, jestli se tam někdo byl, tak poměrně veliká, že jo, v těch krásných baťových barácích, tak právě paní ředitelka říkala, že dokud ty počítače, na které chodili lidi bez domova, byly úplně jako v té centrální hale, úplně u přístupu, tak to vyvolávalo zbytečné konflikty. Že v momentu, kdy oni vytvořili, rozšířili to prostranství, dali to do většího prostoru, ty počítače, chodí tam pořád ti stejný lidé, dělají ty stejné věci, ale už to tolik nevadí, protože najednou ten životní prostor v té knihovně se víc rozšířil a každý si tam právě umí najít ten svůj to svoje místo. Tak jaké jsou návrhy nakonec těch opatření, ke kterým jakoby přišli ředitelé knihoven? A vychází jak z kvantitativy, tak z kvalitativy. Klíčovou věcí je stále vzdělávání těch zaměstnanců, učící se organizace. Jo? Teď jsme hovořili, asi za 14 dní tady budete mít paní Nekolovou z Národní knihovny, která má na starosti v Národní knihovně práci se s cizinci. A ministerstvo vnitra požádalo Národní knihovnu, aby oslovilo knihovníky a udělalo vzdělávací kurz pro knihovníky na interkulturní komunikaci. V rámci ministerstva vnitra se chce specializovat na Vietnamce, Ukrajince, ještě asi na jednu cílovou skupinu. Tak jo, tak uděláme vzdělávání. Poslalo se to do takového toho jejich mailing listu, kdo má zájem o vzdělávání v interkulturní komunikaci pro knihovny, a bude v Praze jedno školení a druhé školení bude v Brně tento měsíc, na konci tohoto měsíce. No, přihlásilo se asi 5 lidí, jo? A to jde na 5000 adres, ale přihlásí se 5 lidí. Jo? Tak jenom pořád se musíme vzdělávat. Jsou to prostě nové úkoly, jsou to prostě nové trendy, a když se nebudeme vzdělávat a budeme mít hlavu v písku, že ne, že jenom, jo. A když se vypíše katalogizace, tak ta se může vypisovat furt a má úplně narváno. Druhá věc je budování důvěry mezi knihovnou a tou cílovou skupinou. Hovořili jsme už hodně o té důvěře, že bez té důvěry to nejde. Veřejná knihovna, ať se tváří jak sama pro sebe, že je otevřená, nízkobariérová, tak pro tyhle ty cílové skupiny taková není. A tyhle ty cílové skupiny nemají důvěru v tyto instituce, tudíž jen proaktivní přístup, jenom to, že vy tam sami jdete, že podáte jako první tu ruku, tak to ukážete svůj vstřícnou tvář a budujete důvěru. Důležité je dost často také
že v tom designu těch služeb se zapomíná na ty lidi samotné. Jo? To si takhle sednou lidi ke stolu a říkají, no tak co pro ně uděláme? A teďka začnou generovat spoustu možností, spoustu myšlenek, co by vlastně pro ty lidi mohli udělat, třeba pro ty lidi bez domova. A pak to teda udělají v té knihovně, něco vymyslí, nějakou akci, no a on tam nikdo nepřijde, že jo? No tak to vyhoříte a příště už pro ně nikdy nic neuděláte a ještě budete mít za nevděčníky, kteří prostě si neváží toho, co všechno jste pro ně udělali. Jo. A zapomíná se na to, že s těmito skupinami, protože neznáte jejich hodnoty, neznáte jejich kulturu, tak jako tu vaší, je potřeba to plánovat s nimi. Jo. Vždycky ten úspěch, to zajištění toho, aby byli ochotní vůbec přijít, jak jste viděli na tom slajdu, zajistíte tak, že tady tu službu plánujete participativně přímo s nimi a pro ně. O tom jsme hovořili, budování vztahů a využití potenciálu různých organizací je klíčem k přiblížení se těm skupinám. Jo? Vy nemusíte s nimi pracovat, vy musíte znát, kdo s nimi pracuje a s ním pracovat. A adekvátní prostorové materiální vybavení. Tak toto jsou takové 4 body, které v podstatě vyšly z toho jako ty hlavní závěry. Teď bych vám chtěl ukázat jenom v rychlosti to porovnat se závěry, tak jak vyšly v zahraničí. A toto je nějakých 6 hlavních jako výstupů, výzkumu a pak hlavně i praxe z té knihovny ve Vancouveru. Uvědomit si, že vytváří knihovna překážky. Uvědomit si, že je potřeba brát v potaz tady ty socioekonomické nerovnosti, protože pokud je neberou v potaz, tak ta knihovna sama se může dál podílet na tom sociálním vyloučení, protože ona sama prostě nedává možnost skupinám, aby se toho účastnili, třeba internetu a půjčování knih a čtení tisku. Musí se dít ve spolupráci s těmi členy komunity, budování vztahů, stále vzdělávat zaměstnance v těch měkkých dovednostech, které si přímo v Kanadě definovali jako empatie, interpersonální komunikace a otevřenost. A zajímavé je, že lidé vlastně chtějí vidět, že jsou sami v knihovně zastoupeni, že tam je někde ta jejich stopa, že ta knihovna je taky jejich. Jo? Pořád je to o tom, že mají možnost vlastně v té knihovně participovat. Taková zajímavá věc je, že vlastně v českých knihovnách se strašně málo pracuje s dobrovolnictvím. Že můžete se vlastně podílet na té knihovně, že můžete něco v té knihovně dělat. Jo? To právě, když si pak půjdete podívat do té knihovny v Poličce, nebo si popovídáte s tím Honzou Juklem, s tím ředitelem v té Poličce, od té doby, co on tam zaměstnává v podstatě až 11 lidí, kteří mají najednou pocit, že to je taky jejich knihovna, oni tam mají své věci, pořádají tam akce, že vlastně v ten moment je možnost cítit jako přináležitost k té instituci. Nebo když se vlastně v té knihovně odehrávají nějaké skupiny, jako job kluby, nebo nějaké setkávání maminek, že zase, že to není jenom, že tam přijdou a odejdou, ale že tam můžou něco zanechat, že tam můžou udělat nějakou svoji nástěnku, že tam můžou udělat svoji nabídku, výběr knížek na měsíc, prosinec, pohádek pro děti s vánoční tématikou. Stopu toho, že to je vlastně taky jejich místo, že to je jejich knihovna. Tak tohle byl Vancouver. Vidíte, že vlastně se to je to docela srovnatelný s tím českým výstupem. A tohle to je Chicago, který, jak jsem říkal na začátku, je mnohem víc zaměřený jakoby na komunitu a na komunitní rozvoj a na tu komunitní knihovnu. A jsou to spíš takové jako rady pro ty knihovníky. Jo, OK, pokud se chcete stát tady touhletou aktivní a angažovanou knihovnou, která podporuje socioekonomický rozvoj a sociokulturní přemostění, tak vyjděte ven ze dveří, nemůžete si připravit krásný program a pak čekat, jak to, že ty děti nepřijdou. Jo, když uděláte krásnou noc s Andersenem, tak jako, jasně, děti přijdou, ale přijdou ty děti z těch rodin, pro které to děláte, pro které vlastně je to hodnota se někde sejít a číst si Andersena. Najděte lídry, pracujte vlastně s těmi, stavět na tom, co roste, to znamená všude tam, kde je energie a v lídrech je energie, tak na nich stavět svoji činnost, přemýšlet o tom, jak knihovnu jakkoliv do toho zapojit velmi kreativně,
zapojovat i to, co vlastně není zcela zjevné, že ty zjevné možnosti zapojení jsou jednoduché, ale vždycky přemýšlet o tom, co mi může dát, který člověk, každý člověk mi může něco přinést. I když si myslí, že do knihovny nic přinést nemůže, tak může být něčím pro knihovnu a pro tu komunitu zajímavý. To jsou ty jedinečné schopnosti, napojit se na místní podniky a instituce. To je taky zajímavé, že když jsme teďka v městské knihovně v Praze uvažovali o tom, jak se dostat na ty lidi, co jsou chudí a co do té knihovny nechodí, my se k ním potřebujeme dostat. A oni třeba nejsou zapojení do žádné neziskovky, oni nechodí, nejsou v nějakém klubu chudých, nebo prostě jak se dostat k lidem. Tak všichni lidi v okruhu té jedné knihovny chodí do místní masny. A vlastně je potřeba se napojit na tu masnu, na toho řezníka a tam mít prolink na knihovnu, tam mít letáčky a zase pozvat řezníka k nám do té knihovny. Prostě propojit knihovnu s tím lokálním biznisem. Jo, je to takový netradiční, ale je to hrozně důležitý. Protože i ten řezník nám pak může pomoci zase dál šířit povědomí o té knihovně. Je to nějaký kanál k lidem, ke kterým se jinak vůbec nedostanete. Komunitním centrem obce, tak to vlastně shrnuje komunitní kulturu mezi knihovníky a dobrovolníky, to, že v podstatě jsme tu pro komunitu, budovat takovýto pocit, že budujeme komunitu a investice do budovy knihoven mohou nastartovat vůbec celý ten drive. Tak vidíte, že je to trochu tak jako, jo, je to trochu americké, jsou tam takové ty americké termíny, ale v něčem je to inspirující a v něčem se to prolíná s tím, o čem jsme vlastně hovořili. Jinak je to moc zajímavá metodika, když si ji stáhnete, tak vás právě v tomhle tom může inspirovat. Tady jsem pro vás dal velmi zajímavé video, nevím, jestli ho znáte. Je to video, nebudu ho teď pouštět, má to 7 minut. Můžete si ho pak ze slajdu pak pustit nebo si to okopírovat. Je to právě taková 7minutová reportáž o tom, jak San Francisco si začalo stěžovat, hlavní knihovna v San Francisco si začala stěžovat, že do knihovny chodí lidé bez domova, že tam spí, že se tam sprchujou, že se tam jou ponožky na záchodě a že vlastně to otravuje tu běžnou populaci. A vlastně jsou tam ukázky toho, jak lidi na Facebook té knihovny píšou, to je hrozné, taková to byla pěkná knihovna a teď něco s tím udělejte. Jo. Jsou to úplně identické vzkazy, které jsem četl nedávno v knihovně na Pražských Vinohradech. Úplně krásně jste zrekonstruovali knihovnu, jenom škoda, že tady pořád sedějí ty lidi, co zapáchají, kdy už s tím něco uděláte. A teď jenom ten rozdíl, tady máte 7minutový video, co s tím začali dělat, jak prostě si najali profesionální sociální pracovnici, která tam na poloviční úvazek vlastně s těmi lidmi pracuje. Z těch samotných lidí některých si udělala svý dobrovolníky a oni vlastně tam chodí, scházejí se, mají programy sami pro sebe a když vidí, že někdo přijde, začíná tam klimbat, tak k němu v klidu zajdou, zeptají se, jestli něco nepotřebuje a dají mu první kontakt, tady mu ukážou, kam se může jít v nejbližším okolí umít, kde dostane polévku, kde si může vyřídit papíry a dokumenty. A vlastně tu situaci řeší velmi poklidně a velmi komunitně. Zatímco Pražská knihovna, Krav Maga a kamery. A poslední dva slajdy, jenom takové příklady z praxe, na čem vlastně staví ta ostravská knihovna, která je v tomhle velmi, myslím, poměrně daleko, tak vidíte, že jasná práce s pravidly je důležitá, že všichni ty pravidla musí znát, vlastně musí dodržovat a ta pravidla musí být známá. Že potřebují systém informací o problémových čtenářích. Pokud vlastně do té knihovny chodí nějací problémoví čtenáři, kteří jakoby dlouhodobě ohrožují chod té knihovny a ohrožují ty knihovnice, tak je potřeba si ty informace předávat. Ale tady a spolupráce s městskou policií, ano, městská policie tam zachází. Knihovnice jsou mnohem bezpečnější, když vědí, že jednou denně tam ty strážníci prostě projdou. A je to fajn, ať procházejí. Můžou se zastavit, můžou někdy udělat přednášku, můžou si půjčit knížku. To je důležitý. Ten community policing je opravdu hrozně důležitý. Ale tyhle ty
techniky nebo tyhle ty aktivity jsou vyvážený tím síťováním na sociální služby a tím stálým, tou investicí do těch lidí, tím stálým vzděláváním. Právě mi říkali, že to, co mělo největší úspěch, tak tady Muzeum romské kultury pořádá právě kurzy na interkulturní komunikaci s romskými návštěvníky knihoven. A že to má největší úspěch, protože to jsou velmi dobří lektoři a přesně ví, jak komunikovat s touhletou cílovou skupinou. Takže paní knihovnice řešili situaci, že přijde romská rodina a teďka huláká na celou knihovnu a je jako až jako verbálně agresivní a teďka něco dítěti se stalo, jestli mu zakázali chodit do knihovny, protože nevrátilo knížku, nebo měli pocit nějakého příkoří a tak tam. A ta situace vedla k velkému konfliktu, jo? Protože tam přišla celá rodina a velmi tam jakoby křičela. A teďka ten for je v tom, že oni prostě, ty lektoři tady řekli z toho Muzea romské kultury, že vlastně to je takový druh jako, že je potřeba mít diváky, že když prostě máte ty diváky, tak vlastně o to víc vy jako budete dále okázale to dávat najevo. Že stačí si najít, kdo v té skupině je největší jako by ten křikloun, hezky ho požádat, jestli to můžete jít řešit individuálně jenom s ním vedle do místnosti. A v momentu, kdy vy rozdělíte tu skupinu a jdete individuálně do té místnosti, tak se vlastně najednou všechno, najednou ten člověk nekřičí, najednou se normálně s vámi chce domluvit, je v podstatě najednou tam není to publikum a situace se vyřeší zcela jakoby nekonfliktně a bez konfliktu. Nevím, do jaké míry je to pravda, takhle jsem slyšel tuhle historku vyprávět, nicméně si tady to školení z Muzea romské kultury objednávají každý rok a má to veliký úspěch. Jo. Ale je to, že vlastně vidíte, že ta ředitelka té knihovny si to uvědomuje, respektuje to, že ty zaměstnanci mají obavy, nezlehčuje je, ale investuje do těch lidí. A taková knihovna, která je, myslím, velmi známá, to je Sedlčanská knihovna, už je známá tím, že se snaží být tou komunitní knihovnou a tím bezpečným prostorem pro všechny. A to je právě hezké, že ona, ta knihovna se dlouhodobě profiluje jako komunitní knihovna, ale hned tohle to přímo psala paní ředitelka Tauberová a hned si dala pomlčku jako bezpečný prostor pro všechny. Jo, a je to slovo bezpečí je v tomhletom důležité. A vidíte, že vlastně těch 10 bodů jenom, a tohle je jejich desatero. Desatero, kterým se knihovna řídí, je to kultura té organizace a díky tomu v podstatě může být takovou, jaká je. Jo. A to už nechám jenom, abyste si vlastně jakoby pročetli, protože myslím, že ovšem z toho jsme dneska mluvili. Tak a tohle je poslední slide a to jsem vám už jenom jako shrnul tady, tak to je fajn, o čem jsme se bavili, to je hezké. A teďka jak to dělat a kde na to vzít peníze, tak to jsem vám chtěl jenom ukázat. Tyto aktivity by v tomto programovém období byly podporovatelné z operačního programu Zaměstnanost, což je operační program pod Ministerstvem práce a sociálních věcí, který právě když hovoří o knihovnách, tak říká ano, knihovny jsou velmi důležitý hráč na poli sociálního začleňování a toto jsou možné aktivity, které v knihovnách se mohou dít a my je jsme schopni z evropských fondů finančně podpořit. Takže vidíte, že pokud by některé knihovny nyní měly zájem se jakoby zapojit tady vlastně do politik sociálního začleňování, protože tady vlastně všechno, co tady vidíte, je to, o čem jsme hovořili, to, co ty knihovny vlastně dělat mohou, tak je teďka tady na to prostor. Tak jo, tak já vám moc děkuju a budu moc rád, když budete mít jakékoliv dotazy. Nějaké, co? Nic vás k tomu nenapadá, nebo jestli jste to někdy zažili, jestli máte sami nějakou osobní zkušenost s knihovnami, nebo se službami tady toho typu. Jestli vás to láká, jestli jste spíš extroverti, nebo taky introverti. Jestli spíš, nebo jak to máte s designem služeb.
když designujete služby, jestli s tímhle pracujete, jestli máte zkušenost s participací jednotlivých cílových skupin při designu těchto služeb. Spousty. No, dívejte, my nejsme zřizovatel a my jako z pozice centrálního, jako úřadu vlády, nejsme tam od toho, abychom to ani není kam to jako dál posílat, jako nebo prostě snažíme se apelovat, snažíme se vysvětlit přínosy toho, pokud ta knihovna tohle chce dělat, ale pokud tam není zájem ze strany knihovníka, pokud tam není zájem ze strany starosty, pokud starosta je někdo jako Marian Kotleba, což jsou takový starostové, zvlášť těch obcích, kde my působíme, tak pak opravdu není možnost jakkoliv do té knihovny jako, jakkoliv ji ovlivnit. Já bych takhle, pokud si stáhnete ten výzkum, tak v tom výzkumu je 30 knihoven, které každá z nich se dělá něco zajímavého. Takhle z hlavy vám můžu říct Louny, Ostrava, Polička, jo, ale Polička dělá třeba zaměstnávání dlouhodobě nezaměstnaných, Ostrava dělá skvělý programy pro malí romský děti, jo, Vsetín pracuje skvěle s maminkama na mateřský dovolený, jo, že každá z těch knihoven je něčím jakoby specifická. No, ano. Jo, tak ano, my jsme jako mediátor, že v podstatě město, které cítí potřebu se věnovat sociálnímu vyloučení na svém území, si může přihlásit ke spolupráci s agenturou a v ten moment tam přichází agentura, zjistí, jestli to trochu zjišťuje, jestli je to jako, jestli ta přihláška je mířená takovým jako počestnými motivy. Jestli to není přihláška, která chce pouze jakoby přitáhnout peníze do města jenom pro určitý skupiny. Jo? My máme jako výzkumy, které můžou zjistit, jestli je to opravdu myšleno vážně, že chtějí jakoby pomoct lidem v sociální nouzi, jo? Lidem, kteří jsou sociálně vyloučení. A pak ta agentura udělá takzvané lokální partnerství, což znamená, že se vytvoří skupiny, kde je místní policajt, učitel, někdo z města, sociální pracovník, vedoucí sociální odboru. A právě bychom chtěli, aby tam byl i knihovník. A tady tato skupina v podstatě se začíná plánovat, jaké aktivity společně mohou dělat k tomu, aby se pomohlo tu v bezpečí, tu ve vzdělání, tu v sociálních službách, tu v bydlení, tu v zaměstnanosti. To si řeknou sami, to si sami definují. A vlastně agentura je tam v roli mediátora. A dlouho se nám nějakým způsobem nedařilo tam zapojit právě knihovny, protože ani zaměstnanci agentury nevěděli, co knihovny, proč knihovny. A taky díky tady tomu výzkumu se ukazuje, jo, knihovny jsou důležité, mohou krásně pomáhat tam, kam už nedošáhnou sociální služby, tam, kam už nedošáhne škola, tak tam je vlastně knihovna. A to jsou třeba ty úžasné kluby, čtenářské kluby, jestli znáte, tak to je třeba ten prostor, se kterým se dá krásně pracovat. Projekty, se kterými se dá krásně pracovat. Na rozvoj čtenářství, jak pro maminky. Jo, teď hrozně hezký příběh bylo ve Varnsdorfu. Romský maminky zjistili, že když poslali svý děti do první třídy, takže oni začínají číst. A ty maminky jsou dost často negramotné. Tam v tom Šluknovský výběžek je tím docela známý, že vlastně tam je ta negramotnost mezi matkami poměrně velká. A ty maminky sami iniciovaly, že chtějí se naučit základy čtení a psaní, ale nešly do školy,
protože škola pro tyhle ty lidi, kteří tam nezažívali úspěch, je dost často zase tím symbolem toho útlaku. Oni tam nebyli šťastní, nezažívali tam úspěch, nelíbilo se jim tam, tak šli do knihovny. A hrozně hezký, šli do knihovny a poprosili paní knihovnici, jestli by pro ně neudělala kurzy základů jako českého jazyka, vůbec čtení, gramotnosti. Jo, tak jsou taky, vidíte, jak ta knihovna je tím třetím prostorem v podstatě. Ona má, vydobila si to území toho, že není braná jako místo represe. Jo, proto prostě apeluji vždycky na to méně sekuritas, méně kamer a více přístupu lidského a profesionálního sociálního přístupu. Záleží na velikosti knihovny. Samozřejmě, že myslím si, že ve městech nad 3000 obyvatel si dokážu představit, že už by to město mělo mít možnost tam vyslat jakoby sociálního pracovníka. Pokud tam je to město, ve kterém jsou sociální případy, které řeší sociální vyloučení, ten knihovník zanalyzuje, že už to přetéká jeho kompetence, že už to zasahuje do jeho činnosti příliš, tak si myslím já, že je dobré tam mít, aby pracovali v tandemu. Nicméně ten knihovník se má v tom vzdělávat, protože ten interkulturní dialog, ta empatie, ta komunikace je důležitá, ale pak přesně vědět, jak pracovat s lidma bezdomova, teď jak pracovat s Romama, jak pracovat s dětma, co jsou riziková mládež, tak na to tady máme celou řadu jiných odborníků, kteří by vlastně mohli tu knihovnu tady tím doplnit. A nenakládat toho na ty knihovníky tolik. Jako vzdělávat je v tom, ale pomáhat jim s tím personálním zázemím. Tak asi je ještě nějaký dotaz? Jestli ne, tak vám děkuji moc a užijte si další panely expertů a třeba se někdy potkáme nějaký knihovně.